Co žveš? Já? No, já tam na něj čekal, mu stejně viděl. No, jsem si vzpomněl na pedálku. Nevyhodil jste flašku z okna? Já, pane Vaněta, ne. Jeravi! Zůstaňte přikrytá, slečnost, zatím. Jedna, dvě. Syčáci! Jak tady mají mít ty lidi soukromí? Nezlob se na mě, já nevím, co. Pane Vaněrka, pane Vaněrka, co se vám stalo, pane Vaněrka? Ježiš. Pane Vaněrka, je, to je Boule. Vzpamatujte se, pane Vaněrka. Pane Vaněrka, no proberte se. Jiřinko, počkej, Jiřinko. Tak vidíte, bylo to tak nutný, pane Vaněrka. Kam nás to poslali?
jsme tady. To jsou lidé. Krásné. Den, ještě jednou dobré jitro. Otevřeme si okno a zhluboka se nadechneme. No a o slovo, vlastně o našem paže, se teď hlásí další cvik pro náročné porce, protože to budou kliky. Takže už pěkný rovný vzpor na pažích, nohy směřují vzad, začínáme pokrčením paží dolů, ale neleháme si přitom na břicho, a opět krásně napínáme paže až do vzporu. A cvičíme. Povolíme paže a nahoru. A dolů. A vzhůru. A... Pane kolego, promiňte. Import, export. Tak jdeme. Ou. Doktor Jánský? Ano. Co si přejete? Nepozvete nás dál?